DJ. To jede. Tři odměrky Helnoxu, maximální dávku. A ještě citrulin. Aby toho nebylo málo. A při tréninku dvě odměrky Aminofree peptidy. Tréninku kokosovou vodou. Proč kokosovou vodou? Ty jsi to někdy vysvětloval, ale... Kvůli rehydrataci. Mm-hmm. Přehoje to plno minerálu. A je to dobré ještě navíc. Navíc to dobře chutná. Dneska záda. Záda a... A co? A biceps? A biceps. Biceps. DJ. Zahraj si ještě na kytaru? Právě jak můžu, já jsem dlouho jsem nehrál. Jo? Hodně, hodně dlouho. Ale uvažuji, že si vezmu do Prahy a zahraju si, no. Aha. Když ono to není takové, jak jsem byl zvyklý hrát jako s kapelou, jo. Tak ono to sám o sobě doma se ti nechce. Tak úplně, není to taková zabava, jak s tou kapelou. S tou kapelou je to lepší. Up.
zahřáli, tak jdeme cvičit. Nepráš se, v kabelku, jako. Jo. Jsem teď línej po těch závodech, se mi nic nechce. To máš být právě na pumply, ne? To je strašný. Síla má být a tak, ne? Tak to je, ne? No, nevím. Mně asi ne. Já to mám naopak teda. Pojď, vytrap je. 9.
Ty ještě jedna. A pojď. Des. Tam se tě hodně lidí dává spíš na začátku ty chyby, proč je až na konci, nebo Já to střídám většinou. Jo. Minulý trénink jsme je třeba na začátku, teďka to. Aha. A jedu je většinou s tou dopomocí. Bez tou vlastní váhou tam cítím hodně ruce. Mhm. A tady se dokážu fakt soustředit na záda. Mhm. Že to vypadá, že se jako asi u toho, jako že jsem srabák, že nejezdím s vlastní váhou, ale líbí toho, prostě cítím záda. Mhm. Zatěk, jo? No, jak se opírám, ty. Zvedají křižáci akorát. A bed nás, vole. Bed nás. Pičo. David. Jo. To radši naše, to na hodně malou vůbec. Paso. Ooh!
Fuj. Jsi ready? Co? Jsi ready? Je to těžké. Co ty a vedro? Nemám rád. Tady naštěstí v Elbrus Gymu je, kdybych stabilně teplota nějaký 24 stupňů, takže tady se to dá. Ale jinak masakr. To je moje slabá stránka, nedávám to. A máš nějakou fintu oproti tomu klasickému pití? Jako myslíš během dne klasickému pití? No nebo? Nějaký třeba minerál, jestli dáváš si víc nebo... No dávám víc soli vlastně během tréninku a i před a po tréninku dávám ještě multichelát. Uh-huh. To používám furt, používám vlastně 4 tablety denně dávám takhle v těch horkách. Takže hodně minerály doplňuju. Máš tričko Eagles, takže chystáš se a... Přesně tak. Slyšel jsem, že velká sestava bude. Eagles Praha, hned týden po je Brazílie. Mm-hmm. Takže... A dáte si toho takový jako titul nejlepšího českého profika? No,
doufám. No, minulý rok jsem se ptal, to jsme zde ještě neměli, že v týmu, jestli vyhraje Slavoj, tak říkal, že jo. Teď nevím, jak se mám zeptat, když tam bude taky Slavoj, sakra. Vyhrát nevím. Je vás takhle, že z těch českých. No jasné, budu se pokusit, pokusím se určitě zase. Zase by nejlepší. Zjíždí pravidelně ten bicák se zádama? Teď to vlastně jdu nově. Aha. Předtím jsem to měl ruce zvlášť a teď na začátek objemu vlastně jsem to rozdělil, že jdeme vlastně, nebo rozdělil, jsme to spojili, že jdeme vlastně jenom 4 tréninky týdně. Začínáme v pondělí celýma nohama i s lítkama, pak vlastně v úterý jsou prsa s tricepsem, v středu máme volnou, dneska vlastně ve čtvrtek jsou záda s bicepsem a zítra jsou ramena. Ramena trapez. Ty jsi zvyklý cvičit hodně, často, nedělá ti to jako psychicky trošku jako problém? Ani ne, ty tréninky fakt jsou jako dost delší, dost náročnější, takže fakt jako ta regenerace je potřeba. Že normálně už v pátek po tom tréninku se těšíš na to volno, máš víkend volno. Ale my většinou ještě v sobotu chodíme, že dám vlastně ráno, že jedu kardio, ale jedu kardio takové, že odjedu lítka, břicho a pak si dám 10 minut třeba schody ještě. Že takové jako kardio naláčno, ale spíš silové. A v neděli a ve středu jezdím normálně klasické kardio na rotopedu 30 minut. Jak dlouho bude trvat tady ta objemová fáze? Nějakých 7 týdnů by to mělo být. Pak už vlastně půjdu do diety. Pak už by to mělo zbývat, myslím, že nějakých 11 nebo 12, nevím přesně, 11 nebo 12 týdnů do EVOS. A to bude ta ostrá dieta. Ještě se chci zeptat, ta objemovka je jenom ve smyslu tréninku jiných, nebo i toho žrádla, že jako chceš jako přibrat kalorie? Chci přibrat hodně, jakože teď jsem zvýšil jídlo. Oproti tam v fázi odpočinkové, když jsem měl nějakých 600 sacharidů, tak teď přidávám postupně. Zatím jsem na nějakých 750 a půjde to až nahoru, si myslím, po tisícovku. A jak trávíš tohle tom teple? Já třeba mám blbě. Je to jako, když je horko, tak je to blbá. No. Tak se stane kolikrát, že musím místo masa z rýži dát rice on mesh s proteinem. Že to dávám vlastně, mám ho jednou po tréninku vlastně, rice on mesh s proteinem, a potom ho dávám ještě po druhé a tam většinou do toho dávám bílky. Že si tam dám 300 gramů bílku, 300 ml a ohřeju to v mikrovlnce a takové jedno jídlo takové, jako rychlé prostě, že to do sebe narvete, aniž byste se s ním nějak trápili v tom horku. Takže takhle to řeším většinou, no. Jinak jako fakt, ty horka, jo, jak říkáš, že je problém, no. Taky mi to nedělá dobře moc, to jídlo. Ale když musíš, tak musíš. Když jsi přibrat, tak bohužel, no. I když to jídlo měl jíst hodinu, tak ho prostě zežeru. Tak ještě zapomněli po tréninku? Po tréninku, ano. To máme. Cyklický dextrin. Přidám tam kreatin. Glutamin jsem si bohužel nechal doma. Přijde tam ještě glutamin. Ten jsem si nechal doma. Zhruba 10 gramů. A ještě... Ještě Hydro 90. Dvě odměrky. Je to naplněné. Bavili jsme se tady před chvilkou od Radku, o Radkovi Filipim, ty jsi vlastně jeho trenér. Radek to trošku zboural, tu mediální, bulvární mediální scénu. Radkovi se píše všude teďka. Jo, to je nejznámější teďka břiša, fitnessák. A přesně tak jsme to plánovali. No. Celou dobu jsme to tajili vlastně a chtěli jsme to vytáhnout, až bude všechno hotovo. No. A jak to vzniklo celý? No, Radek vlastně za mnou přišel po novém roce, to bylo někdy, nebo někdy v prosinci vlastně, na konci prosince, že bych chtěl udělat formu, že bych chtěl, ne že skončit s benchema, ale už jako nebylo to, co bych chtěl dělat, jako kdyby, a my jsme ještě vlastně to plánovali tak, že on bude pokračovat s tím benchem, měl být ještě jedny závody, myslím, že to bylo mistrovství Evropy nebo něco takového. V tom Polsku. No ale zároveň, jak už hubl a zhodil nějakých 10-15 kilo těch prvních, tak jak ubil ten tuk, tak na ty silové sporty prostě bohužel už to není tak stavěné to tělo potom, takže on ho potom chytl zánět do šlach na bicepsu a musel to nakonec odpískat a vrhnuli jsme se na to, že to stáhneme úplně prostě na fotky a na reportáž, která byla naplánována dopředu
a vyšlo to skvěle. Radek držel prostě všechno na 100%. Fakt držel dietu jak kulturista, dá se říct. Já jsem chtěl prostě, ať si to zažije přesně tak, jak my to máme. Takže to jsem se tě zeptat, jestli jsi dělal normálně klasickou. Přesně tak, jo. Fakt jel závěr úplně vlastně, jako jezdíme my, a u plus i odvodnění vlastně. Takže jsme udělali i do Španělska, jak vlastně ve Španělsku v Marbele fotili s Pepou Adltem, tak už tam se odvodňovalo a potom do Dubravky se po druhé odvodňovalo. Takže s klasickou superkompenzací. Vyčerpat glykogen, naplnit glykogen a super, myslím, že to vyšlo skvěle. To jste viděli sami. A máš nějaký ohlas jako trenér? Jo, určitě hodně lidí se ozvalo jako takhle, že by chtěli taky připravit a tohle, ale jak víte, se znáte, jako ne každý to myslí takhle vážně. Jasný. To je ten problém právě, že všichni si myslí, že to je jednoduché strašně, no. Že prostě, ale v tomu fakt je potřeba věnovat všechno. Takhle Radek to udělal a jo. Tam vidíte výsledek. A já nevím, jestli to můžeme říct, jsou tam nějaký plány, třeba do budoucna Radek má, budeme teďka mluvit jako za něj, ale no jasně, ty asi jako, to víš. Jako už jsme o tom, myslím, někdy říkali, že Radek vlastně by si chtěl zkusit ty závody. Takže příští rok už si myslím, že se Radek by se mohl postavit na prkna. No. A nějakou kategorii víme, nějakou? Určitě i s nohama. Jednoduché, určitě i s nohama, žádný fyzik to nebude. Já chci, když už tak, ať jde i s nohama, protože je má, ale musíme ještě zlepšit. Protože vlastně ty nohy začal pořádně cvičit až se mnou. A ty moc nechutnali. Do té doby, přesně, moc mu nechutnali, no, a do té doby je pořádně necvičil. Ale je vidět, že reagujou, že i na těch fotkách jde vidět, jako, že tam ty nohy jsou, takže já si myslím, že za další rok práce tam nějaké budou a už to bude i něco ukázat na závodech. Takže. Tak to jsem zvědavý. To je další plán. Tak jo, zvědavý.